Dobrý den. Jak jste jistě všichni zaregistrovali, letos nám začala platit nová vyhláška o odpadech a nejpodstatnější změnou je změna poplatku z 500 korun na 700 korun za občana. Skutečné náklady na likvidaci odpadů má obec 1200 korun na občana. Vyhláška nezahrnuje pouze zdražení odpadu, ale také nabízí spoustu možností slev. Pokud máte zájem se dozvědět více o slevách, budeme rádi, když přijdete tuto středu 17. ledna v 17 hodin do Kulturního domu v Zašové, kde proběhne na toto téma debata. Budeme se na vás těšit.